Čau, tak vítejte u dalšího videa a dneska se podíváme na druhou mocninu a odmocninu. Tak druhou mocninu a odmocninu už asi znáte, tak jenom pro připomenutí a pak si hodíme nějaké čtyři příklady, které se vyskytují v příjmačkách. Takže druhou mocninu můžeme zapsat jako nějaký A na druhou, jo, je to vlastně A krát A. To znamená, když já budu počítat druhou mocninu čísla 9, takže 3 na druhou, No, tak si to rozepíšu jako 3 x 3 a vím, že to je 9. Jo, když budu chtít vypočítat třeba 6 na druhou, tak zase bych se řekla, že je to 6 x 6, což je 36. Jinak, co se týká těch mocnin, tak vlastně mocniny až do 20 budete mít v tom taháčku u přímaček, takže to je v pohodě, to se ani úplně nemusíte zase tak moc pamatovat, i když doporučuju, je to dobrý si to pamatovat a hodí se to. Tak, když budu mít umocnit 0 na druhou, No tak to je jednoduchý, zase 0 x 0, takže výsledek je 0. Když bych chtěla třeba minus 2 na druhou umocnit. No tak vždycky druhá mocnina nějakého záporného čísla je číslo kladný, protože já si to zase můžu představit jako, že to násobe minus 2 x minus 2, což jsou 4. Pak je dobrý umět umocňovat třeba desetinný číslo. Takže já si tady umocním minus žádná celá pět desetin na druhou. No tak zase, já si to můžu představit, že to je minus žádná celá pět desetin krát minus žádná celá pět desetin. Tak, teďka si to vynásobím. Takže vím, že když násobím dvě záporné čísla, výsledek je kladnej a žádná celá pět krát žádná celá pět je žádná celá 25 setin. Protože 5x5 je 25 a oddělím dvě desetiny místa, které tam byly. Tak, ještě co potřebuji dál znát, je jak se umocňuje zlomek. Tak to si asi taky pamatujete, když chci umocnit 5 sedmin na druhou, tak umocním čitatele zvlášť, umocním jmenovatele zvlášť a mám hotovo. Takže 5 na druhou je 25 a 7 na druhou je 49. Takže mám výsledek nějakých 25 49. Tak když se teďka podíváme na druhou odmocninu. Tak druhou odmocninu znáte asi taky všichni, takže značí se nějakým takovýmhle způsobem. A když budu chtít vypočítat třeba druhou odmocninu z 9, tak já vlastně hledám nějaký číslo, který když mezi sebou dvakrát vynásobím, tak je to 9. Neboli je to opačná operace k druhý mocnině. To znamená, když vím, kolik je třeba 3 na druhou, že je 9, no tak automaticky vím, že druhá odmocnina z 9 je 3. Tak druhá odmocnina třeba ze 16. No tak to je 4, protože 4 krát 4 nebo 4 na druhou je 16. Tak zase druhá odmocnina z 0 je 0, tam není co řešit. A kdybych po vás chtěla třeba vypočítat druhou odmocninu z minus 4, tak najdu nějaké takový číslo, který, když mezi sebou dvakrát vynásobím, tak, nebo když ho vynásobím jako samo sebou, tak uh, takže mi vyjde záporný číslo. Žádný takový číslo podle mě neexistuje, že jo? Takže druhá mocnina, teda druhá odmocnina záporného čísla neexistuje. Jo, takže to je důležitý na tohleto bacha. No, pak tak je dobrý umět odmocňovat zlomek, takže třeba druhá odmocnina z jedné devítiny, tak odmocním čitatele, takže druhá odmocnina z jedné je jedna a odmocním jmenovatele, takže druhá odmocnina z devíti je tři, takže jedna třetina. Jo? Pak taky samozřejmě umět odmocňovat nějaký desetinný čísla, takže druhá odmocnina z žádná celá šestnácti setin, Vím, že je žádná celá čtyři desetiny, protože žádná celá čtyři desetiny na druhou je žádná celá šestnáct setin. Tak jo, takže mrknem na nějaký příklady, které se v těch přijímačkách vyskytují. Takže budeme mít za úkol vypočítat minus 3, to celý umocněný na druhou, minus 5 na druhou, minus 4 krát v závorce minus 4. Takže jak na to? No, půjdu asi tak nějak postupně, pak ale vím, že tady má to násobení přednost, takže jenom pozor na, tyhle, ty, na tohle pořadí těch operací. Tak minus 3, když umocním na druhou, tak je to minus 3 krát minus 3, což je 9. Pak tady mám minus 5 na druhou, ale umocním to bez toho minusu, že jo? Není tam závorka, takže minus opíšu. A 5 na druhou je 25. No a pak tam mám ten součin minus 4 krát minus 4, což je plus 16. Tak a teďka, když to dopočítám, 9 minus 25, to je nějakých minus 16 plus 16, takže mi vychází, že výsledkem je 0. Tak zkusíme další. Vem tady mít 10 na druhou krát. V závorce bude 10 na druhou minus 1. A ve bude 10 krát 10 na druhou plus 10 na druhou. Tak jo, takže 10 na druhou můžu v čitateli umocnit, což je 100 krát. A v závorce mi vyjde co? 10 na druhou minus 1. Tak 10 na druhou je 100 a minus 1 je 99. Takže ta závorka mi vyšla 99. Co bude ve tak, 10 krát 10 na druhou. No tak, 10 na druhou je 100, krát 10 je 1000. A k tomu mám přičíst 10 na druhou, což je 100. Tak, co mi tam jde? Takže v čitateli budu mít 100 krát 99, což je nějakých 9900. A ve jmenovateli tam budu mít 1000 plus 100, což je 1100. A když to vydělím, tak já si zkrátím takhle ty nuly. A 99 dělou 11 je 9. Takže mi vyšlo, že to je 9. Tak, hodíme sem ještě nějaké dva příklady. Takže třeba minus 6 na druhou, minus 3 krát minus 3. Takže minus 6 na druhou, to je 36, a minus 3 krát minus 3 je plus 9, takže mi vychází, když to sečtu, že výsledkem je 45. No a poslední, tam dáme už i nějakou druhou odmocninu, takže 7 na druhou, minus 7 na druhou, to bude pod odmocninou, lomeno druhá odmocnina ze 49. Takže začnu 7 na druhou, vím, že je 49. Pak tam mám mínus a je tam druhá mocnina a zároveň i odmocnina. No tak to vím, že jsou opační operace, ty se mi takhle jako požerou a zůstane tam jenom ta sedmička. A ve jmenovateli je druhá odmocnina ze 49, to je 7. Tak v čítatele, když to odečtu, 49 minus 7 je 42, takže mi vychází 42 sedmin. A 42 sedmin, když zkrátím nebo když to vydělím, tak mi vychází, že to je 6. Tak jo, takže tak nějak v rychlosti jsme zopákli, co je druhá mocnina od Tam si myslím, že by úplně problémy být nemuseli. Potom akorát v těchto těch příkladech si dávajte pozor na to zase, která početní operace má přednost, abyste tam neudělali nějakou zbytečnou chybu. Jinak si myslím, že tady v těch příkladech můžete zase nahnat body, takže doporučuji úplně to nepocenit a fakt jako o, mrknout se na to, jo, jenom to tak nějak jako v rychlosti zopakovat a pak fakt se tam jako na to trošku soustředit, nahnat body a čas. Tak jo, tak já se na vás budu těšit zase u dalšího videa, takže se mějte krásně a čau čau.